Da dam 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 dam. Poutníci online. Ahoj, teď se uděláme bod 13 do nováčkovské zkoušky, kde máte za úkol znát 5 jako jmen vedoucích a přezdívky jejich. Třeba například, že já jsem Kateřina Nováková a přezdívka moje je drak. No tak vy budete muset takhle znát pět jmen vedoucích a přezdívky jejich. Tak ahoj! Pět přezdívek a jmen vedoucích.